Itálie je trhem, který má přes 60 milionů obyvatel. Navíc je z geografického hlediska velice blízko České republice, nicméně mentalitou je nám poměrně daleko. Jedná se nicméně o jednu z největších ekonomik na světě, v eurozóně je to třetí největší ekonomika, takže samozřejmě tento trh nabízí opravdu spoustu možností pro české exportéry a pro české firmy. Česká republika, která přestože je opravdu velice z geografického hlediska blízká Itálii, ne pro každého Itala je známou destinací. Spíše než Česká republika je v Itálii známá Praha, takže toto může být jakousi první referencí, která se dá použít při nějakým prvním kontaktu s italskými firmami. Každopádně i dalšími referencemi samozřejmě v teritoriu jsou například České pivo, Pavel Nedvěd, nebo také značka Baťa, o které si Italové myslí, že je značkou italskou. Zájem na bilance obchodní výměny mezi Českou republikou a Itálií v posledních letech poměrně dynamicky roste. V posledním roce tato úroveň přesáhla dokonce úroveň 13 miliard eur. Z hlediska českého exportu se v podstatě jedná o necelé 4%. Je to opravdu dáno dlouhou historickou spolupráci mezi našimi zeměmi i právě tou geografickou blízkostí. Hlavní segmenty nebo hlavní sektory, ve kterých dochází k největší výměně mezi našimi zeměmi, jsou samozřejmě automotiv, strojírenství nebo například oblast chemického průmyslu. V současné době naše kancelář vnímá primárně velice pozitivně například sektor vodohospodářství, kdy italská vláda a Italové řeší problémy se suchem. Italská vláda bude alokovat poměrně hodně peněz na restrukturalizaci vodovodních sítí, primárně na jihu Itálie, a to z toho důvodu, že tyto sítě jsou opravdu zastaralé, dochází tam k velkým únikům a tím pádem je nutno tyto sítě restrukturalizovat a české firmy z oblasti vodohospodářství by mohly ve spolupráci v různých konzorcích s italskými partnery aplikovat svoje technologie právě v tomto segmentu. Nejedná se samozřejmě pouze o oblast vodohospodářství. Aktuálně se v Itálii řeší také průmysl 4.0, kdy italské firmy prakticky velmi růstově instalují nové robotické jednotky. Obecně v Itálii se aktuálně řeší optimalizace nákladů, takže například i různé smart technologies, které by mohly nějakou formou zefektivnit činnost firem, nejenom firem, ale například i ve městech. Takže smart cities je jedno z aktuálních témat, které hýbe italskou ekonomikou. Mezi další perspektivní obory, ve kterých je činná naše kancelář, respektive české firmy, samozřejmě už dlouhodobě patří stavebnictví a zároveň i strojírenský sektor. Naše kancelář samozřejmě tyto trendy vnímá, samozřejmě na ně flexibilně reaguje a snaží se například o realizaci společných účastí na stavebních a právě strojírenských veletrzích, protože tyto veletrhy velmi dobře v Itálii fungují. Ačkoliv by to mohlo mnohé lidi překvapit, poměrně se daří českým firmám i z oblasti potravinářství. Samozřejmě se jedná o některé specifické produkty. Konkrétně mám na mysli například pivovarnictví, respektive export piva. Já samozřejmě jako Čech mám velkou radost z toho, že v Itálii se daří, že Italové si oblíbili české značky piv, primárně v severních oblastech Itálie, které jsou nám mentalitou více blízké. Jedná se spíše o rakouské regiony než italské regiony, takže právě v těchto regionech stoupá spotřeba piva. Musíme brát v potaz, že Italové nikdy nebudou objemově pít tolik jako Češi, nicméně ta spotřeba opravdu stoupá, zároveň se uplatňují třeba i pivovarnické technologie a krom toho některé české firmy z oblasti potravinářství, které jsou napojeny například na mlékárenství, v poslední době máme poměrně úspěšné asistence, kdy se nám daří umísťovat tyto produkty na italský trh. Zmínil jsem již jinou mentalitu Italů, přestože
se zdá, že jsou nám velmi blízcí, ta mentalita je opravdu jiná, primárně v konfrontaci se středoevropským prostorem. Takže před nějakou plánovanou expanzí do Itálie je opravdu nutné se primárně obrnit trpělivostí, protože obchodní vyjednávání v Itálii má opravdu jiný ráz. Já vždycky říkám, že čas je komoditou, kterou Italové mají vždy a všude. Jinými slovy, není to tak rychlé a efektivní, opravdu to delší dobu trvá a je nutné s tímto počítat, jak z hlediska financí, tak samozřejmě i z hlediska času. Důležité je taky vědět, že opravdu jediným jazykem, který v Itálii funguje, je italština, primárně u starší generace, která právě tvoří většinou vedení firem, je italština jediným jazykem, který 100% funguje. Tím pádem je opravdu dobré mít sebou například tlumočníka, je dobré mít připravené některé propagační materiály v italštině, případně poptat službu u zahraniční kanceláře Milan. My vám velmi rádi pomůžeme s tím, že vás vezmeme na jednání, toto jednání přetlumočíme a zároveň i v rámci našich služeb překládáme propagační materiály do italštiny. Důležité také je mít dobré propagační materiály nejenom z hlediska jazykového, ale samozřejmě i designového, protože obal a materiály v dnešní době prodávají. I v tomto ohledu jsme ochotní a schopni vám pomoci dát nějaké základní rady. Italské firmy oproti českým mají určité specifikum, kterým je, že rozhodovací slovo má ve finále většinou majitel firmy. Toto je dáno především faktem, že páteř italské ekonomiky je tvořena právě rodinnými firmami, které jsou většinou mají od 1 do 9 zaměstnanců. Takže přestože české firmy již delší dobu komunikují například s obchodním ředitelem, toto neznamená automaticky vítězství, protože opravdu to finální rozhodnutí musí většinou udělat majitel firmy. Naše zahraniční kancelář v Miláně má samozřejmě v gesci mnoho aktivit. Jedná se o aktivity od veletrhu, kdy dáváme dohromady české expozice společné účasti českých firem, kdy se snažíme optimalizovat náklady, ale zároveň i zveme dopředu na tyto akce některé italské subjekty, protože mezi množstvím lidí, kteří se na italských veletrzích objevují, ne vždycky narazíte na profesionála nebo firmu, se kterou chcete jednat. Kromě veletrhů se snažíme v poslední době účastnit i různých B2B jednání, které jsou velmi efektivními. Náklady na těchto akcích nejsou tak vysoké, nicméně je tam mnohem vyšší efektivita. Zároveň organizujeme například i podnikatelské mise. V příštím roce se jedná například o misi do Loděnic. Ale dle mého názoru úplně nejvíce efektivní službou, která naše kancelář nabízí a jedná se opravdu o full service, jsou individuální služby. Individuální služby vám mohou pomoci opravdu ve všem, co je spojené se spojmem obchod. Jedná se o dohledání samozřejmě některých obchodních partnerů, jedná se o vymáhání pohledávek, jedná se například i o pouhé přetlumočení jednání. Já vždycky říkám, že opravdu Czech Trade Milan je pro vás určitým pevným bodem, na který se můžete obrátit v rámci zahraničního obchodu v jakékoliv situaci. Pokud zvažujete o expanzi na italský trh nebo vás cokoliv trápí z hlediska obchodu v Itálii, prosím, neváhejte se na nás obrátit, my jsme v teritoriu právě pro vás a siete benvenuti, jak se říká v italštině, jste vítáni u nás v kanceláři a jsme vám opravdu ochotni a k dispozici pomoci s jakýmkoliv problémem, který se týká italského trhu.